Ahoj všichni, trénink Viktoriánů tady ve španělské Malaze je v plném proudu a my se dneska zaměříme na novou zimní posilu Aydina Mahmutoviče. Koukneme se na ně, jak mu to jde na tréninku a vyspovídáme ho trochu o jeho osobním životě. Tak příjemné pokoukání. Letý útočník Viktorie Plzeň Aydin Mahmutovič, nejnovější zimní posila. Aydine, ahoj, jak se máš? Ahoj, dobrý, všechno pojď. Co za tím zimní soustředění, to turecký, jak jsi zhoužil? Tak určitě, že jsme zhoužili, protože tam bylo teplo a i když ještě tam byly trošku kondiční tréninky, ale už to máme za sebou a těšíme se tady teď na to Španělsko. Jak se ti tady zatím líbí těch pár hodin, co jsme tady? Tak jak jsem to viděl tady, tak vypadá to hezky a myslím, že je to tady dobrý. Aydine, zeptal bych se na tvůj osobní život, co ty už bydlíš v Plzni? Ano. S rodinou celou zůstáváte v Plzni? Ano, v Plzni jsem s manželkou a synem a už jsme se tam zabydleli a myslím, že je to dobrý. Co prcek, kolik mu je? Tak teď v březnu budu 2 roky. Pěkně, takže radost? Určitě. Bude fotbalista? Tak já doufám, že jo, ale to bude na ním. Co nějaký jesle, budou v Plzni chodit nebo něco takového? Tak teď jsme se přestěhovali do toho bytu a teď po Španělsku, když se vrátím, tak se budeme snažit, aby mu našli nějakou školku a myslím, že tam to bude OK. Ty jsi nějak vůbec neváhal krátce po Plzni, hned si jako scháněl bydlení, to byl fofer, takže Plzeň se ti líbí i jako město? Tak měsíc jsem byl na hotelu, už to bylo dost a chtěl jsem se už přestěhovat do toho bytu. Chtěl jsem jít předtím Španělsko, aby manželka se synem už byla v tom bytu a povedlo se to a jsem rád, že jsi už tam. Co domů, jezdíš někdy úplně do své domoviny? Tak málo kdy, jak je ta pauza, 2x za rok jezdím domů a protože to daleko nemůžu, když mám, nevím, den, 2 volna, tak to nejde a prostě to zvládnu 2x za rok. A co rodina, tam už teďko nám přibyli noví fanoušci Viktorie teda? Tak určitě myslím, že jo, myslím, že tam z Bosny hodně lidí mě zná, že fandí teď Viktorce a mě. Ještě se tě zeptám, dáváš ty si třeba nějaký cíl pro jarní čas, nějaký třeba kolik bys si chtěl dát za Viktorku gólů během jara? Tak já i předtím jsem vždycky mě se to ptali, ale nikdy jsem si nějaký cíl nedával, já vždycky chci dát co nejvíc gólu a ten cíl mám před sebou, každý zápas chci dát gól a takhle to jedu. Vetrink v Norimberku, dobrý, tím si nám všem udělal radost. Aydine, poslední věc, ty jsi v podstatě takový jediný opravdu cizinec u nás v Plzni, řekneš nám něco v tvojí domovskou řečí? Tak nevím co, tak řeknu něco, já uvěk želím být bolí, než to je sami, uvěk chci dát gólové. A to bylo co? Vždycky chci být lepší a vždycky chci dávat guly. Výborně. Aydin Mahmutovič, Aydin, děkuji ti, ať se daří. Taky, děkuji.